pak asi dělá pan učitel Ota. Zahosklej starej mládenec se sprnama na kalhotách. Jestli už se umyl a vyměnil si slipy, pan učitel Ota o tom vyprávěj se vtipy. Bez respektu, bez auta, bez autority, bez rodiny. Jo, panče Lota, těleso ponořené do kapaliny. Co pak asi dělá paní učitelka Lída, se kterou se vždycky třásla celá třída, když zařvala strašným hlasem rozuřené šelmy a pak vlekla nezbedníka za ucho do řiditelny. Přesoucí se ruce a propocená dílka, no, souška čitelka Lída, velká násobilka. Co pak asi dělá pan učitel Míra, jestli už se stal ředitelem všeho míra, jestli už se vydrával tam na nejvyšší místo, kde má svoje jisto, svůj pořádek a čisto, kde všichni drží hubu kroka, kde si každý hledí svého. Jo, pan učitel Míra, Míra, kdo ví čeho. Dítko velmi zatvrzelé. Teď stojím tu před starou školou a čtu nápisy po zdech. Zase nemám úkoly a zase už jdu pozdě. Já jsem vám i po těch letech stále stejný tele. Ale šťastnej, že jsem přežil svoje učitele. Jo, šťastnej, že jsem přežil svoje učitele. Slyšet mlýn, pyšný pytel, polikat plyn, mít pyt.